Konečně nám studio vysvětlilo, jak je možné, že jejich logo je vlastně měsíc v měsíci. Teď už to aspoň dává smysl. Ačkoliv jsem si z toho v minulém videu dělal srandu, tohle intro je parádní. Takové krásné ohlednutí za tím, co už jsme se studiem zažili. A takovouhle snahu navíc já vždy dokážu ocenit. Jedna věc mi ale přišla divná. Proč je v tomto názvu tak divné to písmeno S? Pokud se podíváme kamkoliv jinam, neuvidíme tam ty cancoury na koncích, ačkoliv font je stejný. Tudíž mi dává smysl jen jediné. Tyhle grafické úpravy by mohly být reference na zbraň, kterou používá vlk na konci filmu. Myslíte, že mám pravdu? Kdo ví? Čím už jsem si ale jistý, je toto. Kocour zde šlápne na hák, který má někdo místo ruky. To je samozřejmě reference na kapitána Hooka z Petra Pana. Další reference na něj můžeme vidět i ve sbírce, kterou má Jack Horner. Zde je hák oddělen od paže. Což je zase reference na film Shrek 3, ve kterém se mohli vidět, jak si své háky vyměňuje dle jeho potřeby. Reference v referenci? To ten scénář začíná pěkně zostra. Kdo je váš nepojácný hrdina? Jaký to skvělý způsob, jak odpálit začátek filmu. Nejenže je písnička chytlavá, ale zároveň ve zkratce vysvětluje děj minulého filmu, který bez tak nikdo neviděl. Kocour je zkrátka hrdina, co se ničeho nebojí. Víc vědět ani nemusíte. A líbí se mi ten detail, že když utichne hudba v pozadí, slyšíme jen, jak hraje kocour falešně. Tomuhle výrazu se nikdo divit ani nemůže, zvlášť když vidí, jak mu pes vykonává potřebu přímo na jeho pohovku. Co je ale ještě chválihodnější je, jak skvěle je podkreslá hudba přímo zakomponována do soubojů. Rytmus doplňují například samotné zvuky kordů. Nebo zvon, který vždy uhodí přesně do rytmu. Zvon ale počas souboje můžeme slyšet zazvonit celkem 7x. Poté už jen jednou, a to v dobu, kdy spadne na kocoura. Dalo by se říci, že je to odkaz na jeho životy. Žil jich předtím to přesně 7. A to poslední 8. zazvonění jen značí konec tohoto. Měli takovéto skryté významy. Naprosto banálních věcí. Obr vzal tu krávu takovou silou, že jí málem vyletěly oči z důlku. Krásný smysl pro detail. A přesně v tenhle moment mi to došlo. Tvůrci také použili styl animace, ve které mají hlavní protagonisté naanimované menší množství snímků než pozadí. Rozhodli se taky ve stopách Sony, které s tím přišlo se jejich prvním dílem o Milesovi. No a rozhodně to nebyl krok vedle. Film tak působí více kreativněji. A rozhodně to jde s příběhem ruku v ruce. Obr hodí kocoura pod ceduli, na které je reklama na pekařství Jacka Hornera, našeho hlavního záporáka. Vidět tam můžeme jeho iniciály, gesto a i koláč. Pokud si toho někdo nevšiml, tak už zde vidíme, jak vlk pozoruje našeho kocoura v botách. Krásně to tedy zapadá do věty, kterou nám později řekne. Byl jsem tam, viděl jsem každý z nich. Každý frivolní konec. Hej, chtěli byste něco vidět? To právě kocour prolomil čtvrtou zeď. Boží. Jinak to, jakým způsobem skončí jeho osmý život, je reference na film Coco. V tom zemřel stejným způsobem postava jménem Ernesto de la Cruz. Rád bych se při tomto rozboru zaměřil více na pozadí scén. Turci si se spousty scén opravdu vyhráli a byla by škoda, kdyby jejich práce přišla vniveč. U doktora je to jeho nástěnka, má tam kočičího Cerberose, rentgen kočky, něco co vypadá jako evoluce člověka, akorát bez toho člověka, druhý sestřihů, což jen doprovází krásně doktorův příběh, který o sobě tvrdí, že je holič. Například holiče, tedy například doktora. Nebo ten detail, že kocourův meč drží kostra. Zajdem na Kaspar. A další skrytý význam toho, že vlk je ve skutečnosti smrt, je na každém rohu mezi tím, co kocour vypráví o svých minulých životech. A opět, to krásně zapadá do toho, jak řekl, že viděl každou jeho smrt, protože doslova na ně přímo teď kouká. Tento malý detail byl dokonce odebrán i z traileru, takže přece nám tady tak trošku DreamWorks kouká věci od Marvelu, že? Není to váš večer, čo chlapi? Tato druhá smrt je super. Víte proč? Jednak je to kvůli tomu, že to je reference na obraz od Cassiuse Coolidge, ve kterém hrají psi poker. A jednak kvůli tomu, že se nedivím jejich rozhodnutí. Kocour očividně podvádí, jelikož v balíčku karet se nachází jen 4 esa. Mezi tím, co on jich vyložil 5. V takovou chvíli by z toho asi taky měli chuť zakousnout, že? Já jsem přece Mr. Pekka, sleduj! Můžeme vidět, že perníček má na svých kolenou polevu, tu tam ale originálně neměl. Důvod ve změně jeho designu je jednoduchý. V prvním díle Shreka jsme mohli vidět, jak mu Lord Farquaad obě nohy utrhnul a on je nyní musí mít slepené pomocí polevy. Tohle není jen hezký easter egg, ale i kreativní řešení problému. Když se kocour uchlastává smetanou, má vedle sebe 8 prázdných panáků. Mezitímco pije z 9. Další reference na jeho životy. 8 jich prožil a nyní žije svůj 9. Když ale zase pije ze své sklenice vlk, můžeme vidět přímo ve sklenici odraz
kocoura. Ta jak se referuje na skutečnost, že je jeho pokrm, pro který si přišel. Proto je také na konci naštvaný a prohlásí ve španělštině: neměl jsem si hrát se svým jídlem. Diablos voy a jugar con mi comida. Teď si mi to zkazil. Jsem si jist, že tento hvízd je pro všechny jeden z největších tahounů filmu. Má to tak skvěle strašidelný podkres, že to ve vás vyvolá strach společně s husinou. Doslova se cítím jako kocour. K tomu všemu rozhodně napomáhá to, jak vlk absolutně nemrká a má non-stop ten zíravý výraz. Kocour v botách se vysmívá smrti. Lovče odměn. Dokonce na jeho prstu můžeme vidět, jak se mu začíná svíjet. To se děje kvůli tomu, že se mu kocour vysmívá přímo do tváře. O tom, jak se smrti nebojí. Vlka to uráží, co to jen jde, a přestává ovládat svůj stek. Tak pojď, když si trouš! Ta malá kočička na konci jeho ruku, je to tak cute. Ačkoliv to jde vidět jen na malý okamžik, kocourovi životy jsou na srpu vyryty už nyní. Krev ve filmech pro děti rozhodně není standard. O to více je ale tohle tak skvělý moment. Do toho samozřejmě nesmíme pominout, jak je celá obrazovka zbarvena jen do červeno-černé. Takový krásný detail toho, jak moc jde do tuhého. A to znázornění, jak moc velký má strach. Doslova vzal panický záchvat a neví, co dělat. Reference na minulý film. Společně s referencí na Shreka ve stylu Vího krále. Nesmí chybět. Běž, běž, gatita. Většinou si dělám srandu z českého dabingu, ale wow, musím uznat, kvalita našich českých dabérů zde trefila nový strop. Každá postava je tak skvěle a hlavně kvalitně nadabovaná. Miluju to. Vidím slavný klobouk s pérem a jak jinak i boty. Silný Jakobík, jasný? Fajn. Nevíte, kde tady dělají dobré gazpacho? Fakt zvláštní. I když jsme nejlepší kamarádi, pořád si pro mě záhadou, Patříku. Jaký máš příběh? Tady je ta pěkná tvářička. Ta, kterou jsem neviděla od Santa Colomy. Mama Luna má symbol koček ne na obálce, ale dokonce i na vratech. Koukám, že tvůrci byli s chováním zvířat až příliš upřímní. A slavnostní návrat mýmu šokované kočky z prvního dílu nesmí chybět. It ain't over easy. Líbí se mi, jak je tady znázorněn celý příběh těchto koček. Všichni, kdo tu žijí, jsou naprosto odepsaní. Tohle byla jejich poslední volba, kam jít, aby neumřeli. Chytám z toho stejný váp, jako mám z podsvětí v Gothamu. Tyhle jsou moc malí a tyhle zase velký. Ale tyhle jsou fakt v cajku. Tohle je samozřejmě reference na příběh se Zlatovláskou, ve kterém měla problém najít tu ideální kašičku, židli a nakonec postel. Pokud si vzpomínáte, tak tři medvědy jsme ve Shrek univerzu mohli vidět už dříve. Akorát to zrovna nebyl šťastný příběh. Byli chyceni v kleci a mamka medvěd... No, radši od tohle tématu odejdeme, ale čapku mají stejnou. A líbí se mi ten detail, kde nosí Zlatovláska vlasy do drdou takovým způsobem, aby připomínaly medvědí uši. Krásně tak zapadá do rodinky. Já jméno nemám, ani domov. Nehledá se, potřebuje domov. Oho, jak je předtím Wanted dopsáno An. Tomu říkám hrát na city. A dole jsou kusy plakátu nastříhány jako ústřižek, který si můžete vzít. To často můžeme vidět u poptávek na jakoukoliv službu. Jen zde operita nikdo nemá zájem. Můj příběh. Kocour zde vzpomíná na finální scénu z jeho prvního filmu. A je super, jak se nad tím zamyslel pouze on, ale Perry to nic nevidí. Musím trénovat, jednou budu terapeutický pes. Ten pupek. Ale nakonec má pravdu. Skutečně má vlohy k tomu stát se terapeutickým psem. Přece jen v pozdější části filmu skvěle uklidní kocoura z jeho panického záchvatu a promluví se s ním o věcech, které ho trápí. V síni Jacka Hornera můžeme vidět spousty easter eggů na všelijaké filmové reference. Tak se je v rychlosti projdeme. Pták Fénix, popelky střevíček, očarovaná květina z krásky a zvíře, Aladinův létající koberec, Gulliverova loď, kompas Jacka Sparrowa, Midasova ruka, Deštník Mary Poppins, již zmiňovaný hák kapitána Hooka, Poseidonův trojzubec, tyhle zelené jablka, což bude nejspíše reference na Sněhurku. Tu totiž toto jablko otrávilo, jen zde je to takový mix z bomby Green Goblina, Merlinova hůl, sladkosti z Alenky v říši divů a hůlka dobré víly z prvního dílu Shreka. Samozřejmě to, jakým stylem promění dýni ve svůj vůz, je opět reference na Sněhurku. Ale stejně jako u jablka, i zde je konečný výsledek trochu poupraven. Mě osobně to připomíná vozy z filmu Mad Max. A pokud se podíváme pozorně, zjistíme, že tento povoz netáhnou koně, ale jednorožci bez svého rohu. Ten jim nejspíše Jack usekl. A líbí se mi, jak si zde nasazuje své rukavice. Chystal se manipulovat s rukou Midase, která má jedinečnou schopnost.
Čehokoliv se dotkne, tak okamžitě promění na zlato. Logicky, Jack nechtěl proměnit omylem sám sebe, tak nejdříve vytáhl ochranu. Nejlepší vyhrál! Máš pravdu! Tohle by mohla být reference na minulý film, ve kterém tlapička připravila kocoura o boty naprosto stejným způsobem. Vstup do temného lesa vypadá jako monstrum. Nahoře má oči a v chocou jeho ústa. Až po tobě! Co? Cože? Čokle? To, jakým způsobem skopne kocour Perita do portálu, je reference na Šmouly. V jejich prvním filmu udělal naprosto identický čin Gargamel s jeho kocourem Azraelem. Líbí se mi, jak se mapa mění podle toho, která postava ji drží. Jména různých lokací jsou vždy jejich největší obavy či nejistoty. Kocour má strach ze smrti, to všichni víme. Čiči zase z toho, že ji všichni opustí a zůstane sama. A Perito, ten je vždy tolik pozitivní, že nemá žádné obavy. Je spokojený, že může trávit čas s kamarády a tomu stačí. Na nic jiného nemyslí. Kočky dopadnou vždycky na všechny čtyři. Důvod, proč jsou zde růže modré, je naprosto jednoduchý. Jelikož nese mapu Perito, tak je toto také jeho svět. No a jelikož psi nevidí červenou barvu, tvůrci se rozhodli změnit růže na modré. Skvělý detail. Pak mě hodili přímo do řeky. O můj bože. Tohle je jeden z nejsmutnějších originů, co jsem za poslední dobu slyšel. Ale i přesto vše je Perito stále tak pozitivní a kamarádský. Když jsem se na film díval poprvé, čekal jsem každou chvilku ten bod zlomu, kdy se z něj ve výsledku stane ten opravdový záporák a černé mapu. To se ale nestalo, tudíž tímto tvůrci krásně obešli to kliše, kde ta nejvíce nenápadná postava je ve skutečnosti záporák. Excalibur! Jo, ten šutr jsem z něj nedostal. No jistě, to samozřejmě dává skvělý smysl, jelikož zrovna někdo jako on by Excalibur z kamene rozhodně nevytáhl. Tohle je cvrček Jiminy. Vidět jsme ho mohli v pohádce s Pinokiem. Líbí se mi, jak je na této mapě můžeme v reálném čase vidět souboj Jacka s růžemi. Ty detaily a celkově kvalita té animace je vskutku okouzlující. Přírodní instinkt prostě nezapřeš. Tenhle frajer má tu nejvíc kliše zbraň do zombie apokalypsy jen v kolabu s kuchařským uměním. Může! A znovu, styl boje je úžasný, podkreslá hudba famózní a strašně se mi líbí ten úhel kamery ze spodu. Jako bychom viděli pohled z očí kocoura. Kameny, na kterých stojí vlk, dost připomínají lebku, neboli znak smrti. A strašně se mi líbí, když se vlk na plátně objeví. Stane se tomu vždycky v tu dobu, kdy má kocour na kahánku. Na začátku, kdy bojoval s obrem, je více než jasné, jaké nebezpečí mu hrozilo. Později v baru, kde se opíjel tak moc, že už to hraničilo k uchlastání k smrti. Není poté, co byl blízko k velké explozi. No a nakonec k závěru filmu, kde snad ani nemusím komentovat, co bylo životu nebezpečné. Kocoure! Co ti je? V životě jsem neviděl lepší vyobrazení panického záchvatu. Je to hrůza, já vím. Stydím se za to. Jde vidět, že ho tohle vše opravdu trápí. Dokonce můžeme vidět, jak se utírá slzy. Už jsme to spaclili víc. Odkud znáš to jméno? Jméno? Jak se vyděsil, že zná jeho přezdívku jménem Paclík. Je to pro něj takový trapas, že nechce, aby se o tom Čiči dozvěděla. Hele, ta mapa je totálně skejdrem. Všichni víme, jaké přání má Zlatovláska. Chce konečně normální rodinu a odejít od medvědů. Ale ve chvíli, kdy se za ní baví o tom, jak jsou spolu jako rodina všichni spokojení, okamžitě zmizí mapa. To je samozřejmě z důvodu, že Zlatovláska pokulhává. Přestává na chvilku myslet na své přání, protože jí dochází, jak je s nimi šťastná. A s přáním mizí i mapa k němu. Co hledáš, může být i před tebou. Zde to hned navazuje. To, co opravdu hledá, je život společně s medvědy. Nebo s její rodinou, kterou miluje. Uvařená tak, jak ti nejvíc jede. Ať byla jaká byla, nikdy na mě nezbyla. Další reference na jejich pohádku. To je totiž Zlatovláska snědla kaši právě jemu, proto na něj taky žádná nezbyla. Jo, na to přišel až teď, pitomče. No paneo, Jack odcvrkne cvrčka takovou silou, že mu odtrhne jedno křidelko a nohu. Pěkně brutální. Proto taky v závěrečné scéně létá na Fénixovi, jelikož jeho křídla logicky použít už nemůže. Ještě bych zde rád vypíchnul, jaký design tvůrci pro vlka zvolili. Je to doslova imitace smrtky. Chodí zahalený v plášti a jako své zbraně také používá farmářské náčiní. Ať už je to srp nebo kosa. Zároveň si myslím, že by svou podobu mohl měnit. Na mapě jsme ho nikdy neviděli. A dávalo by to smysl. Smrt přece nemůže mít podobu. Měla by to být jen jakási entita. Zde je tak vyobrazen jen kvůli tomu, že kočkám nahání vlk hrůzu. Pořídím si rodinu! Jasný? Opravdovou rodinu! Vemte si, jak moc jí musí milovat. Doslova jim nyní ublížila, jak nejvíc jen mohla. Ale oni tak udělají cokoliv, aby byla šťastná. Jestli ti to přání udělá radost. Seženeme ti ho zlatí.
Jaká to klasická popkulturní narážka. Líbí se mi, jak kolem nich nevytvořil kruh, ale více oválovitý tvar. Mezitím, co je jeho stín roztáhnut přes celý ten tvar. Krásně to tak tvoří iluzi kočičího oka. Tohle bude psina. Tenhle finální souboj, ta choreografie, ta animace. Jo, opakuju se. Ale ještě aby ne, když to vypadá takhle krásně. Silně z toho dostávám vzpomínky na to, když jsem se koukal na souboj Kakashi versus Obito. Co to má společného? No nic, jen tím chci říct, že tohle je opravdu pík soubojů v animáku. Kocor použil stejný pohyb, jako jsme viděli ve filmu už víckrát. Nejdříve proti obrovi na začátku, poté v hospodě proti vlkovi, ačkoliv tam mu to nevyšlo. Proto se nyní rozhodl pohyb trošku pozměnit a místo rány mečem zvolil kop a vyplatilo se. S odchodem smrti zde máme i jeho znělku, jen nyní pospátku. A poslední gesto Jacka Hornera je referencí a zároveň parodii na slavnou scénu z filmu Terminátor 2, Den zúčtování, kde Terminátor potápející se do lávy jako poslední gesto ukáže zdvihnutý palec nahoru. Za novým dobrodružstvím a za starými přáteli. No yes, Shrek se nám vrací. Musím uznat, že jsem neočekával moc, když jsem na tenhle film šel do kina, ale rozhodně jsem toho nelitoval, bylo to úžasný. A rozhodně se mi to nezdálo jako film pro děti. Dokonce mi u prvního zhlédnutí párkrát ukápla slza, což bylo to poslední, co jsem očekával. Na to, že první díl byl vytvořen jen, protože měl Shrek úspěch, tak poslední přání mě opravdu nadchlo. Na první zhlédnutí se mi ani nezdalo, že by film měl nějaké chyby. Byl vážně tak fantastický. Vizuálně už mě okouzlil i trailer, co byl vydaný asi rok zpátky. Šlo vidět, že si velkou inspiraci vzali ze Spider-Verse filmu. A rozhodně udělali dobře. Jen se podívejte na ty světlé barvy a na tu změnu počtu snímků v akčních scénách. Tvůrci opravdu nešlápli vedle, vzali si to nejlepší ze Shreka a prvního kocoura v botách a zkombinovali to do něčeho nádherného. Pro ty, kdo by to nemuseli vědět, tak kocour byla vedlejší postava ve Shrekovi 2, která se tak chytla, že zůstala i do dalších filmů. Nakonec dostali vlastní spin-off, přitom je to jen kocour ze Španělska, co nosí boty. Navíc je vytvořen na základě pohádkové předlohy kocoura v botách. Stejnou předlohu mají i Zlatovláska a Tři medvědi. A taky Jack Horner. Jsou to trošku poupravené pohádkové postavy. Zlatovláska chtěla využít kocoura, aby jí našel poslední přání. A ona mohla dostat normální rodinu. Ale ke konci přešla ze záporného vztahu, jelikož si uvědomila, že rodina, kterou má, jí má ráda a jsou spolu spokojeni. Za to Jack Horner byl čistě záporná postava, která chtěla své poslední přání jen ke zlým účelům. A to k tomu, aby ovládal všechnu magii. Příběh se mi zdal dost dobře napsaný. Tvůrci si hráli s principem 9 životů kočky a tím, jakých kocour už 8 prožil. A když se dostal k tomu poslednímu, který si přišla vzít smrt, tak se dostal na své dno a vzdal se života kocoura v botách. Ale v principu to má celkem jednoduchou pointu. Tři postavy se vydali za pokladem a zjistili, že ten pravý poklad je přátelství, které si vybudovali při cestě. Líbilo se mi i ponaučení, co film nabídl ke konci filmu při boji kocoura se smrtí. Jednou si pro každého z nás přijde, takže nemá cenu utíkat, ale musíme si užít život, co máme beze strachu z ní. Což jen dále utvrzuje mou myšlenku, že film opravdu necílil jen na mladší publikum. Protože tohle bych jako menší rozhodně nepochopil. Pokud si video dokoukal až sem, tak se ti nejspíše líbilo. Za což jsme rádi. Navíc bychom byli i vděční za to, kdybys nám věnoval 3 vteřiny času a kliknul na tlačítko odběru. Za podporu ve formě členství a díka bychom se také nezlobili. Nebo můžeš aspoň zanechat like a krásný komentář. A nezapomeň dát i follow na našem Instagramu, kde můžeš dostat různé pohledy do zákulisí nebo odpovídat na filmové kvízy. Budeme se na tebe těšit i příště. Pozdravujte svého šéfce. Díky, taky mě moc těší. Ani vám neporoste ani šní.